Či před začátkem videa, tak dejte prosím odběr, protože nám to hodně pomáhá. A taky like. A tady to video ještě není to driftovací, pardon, ještě nevyšlo. Wow, dobrý den, já Pepana, vítám vás u dnešního videa a teďka tady u sebe zrovna nemám tohle auto, které jsme měli v minulém videu. Dneska půjdeme reálně na tu procházku, protože ještě není tma, protože to máme ještě celkem včas. Takže půjdeme s těma autama na procházku. Těšte se na toto video, konečně uvidíte mého kameramana a můžeme jít na video. Je tady really světlo! No Takže, tak jsme už venku. Jo, jsme venku a tady tyto autíčka, jelikož jsem vám v minulém videu do popisku nedal úplně ty parametry, tak teď vám je řeknu, je to 1:12 a celkem výkonné, myslím, že na 4 kola, každé prostě. Má to perfektní odpružení, má to plynulé zatáčení, má to nějak takovou vodoodolnost a kameraman neumí řídit. No jinak jsou dobré, celkem bych doporučovala i pro začátečníky. Ze začátku jsem se toho ulekl, protože na tom bylo strašně moc tlačítek a pak jsem zjistil, že polovina z nich stejně nefunguje. Nebyly ani nejdražší, ani nejlevnější, byly celkem dobré. A určitě bychom měli počkat, než to dotočíme. Má to i blinkry, což jsem nečekal, toť k tomu autu a teďka vlastně k tomu řízení. To řízení je strašně dobré, protože máte pohodlné kolečko a právě jsem zapadl. Vlastně jak to ovládáte, tak tady máte tohle strašně pohodlné, klidně i do zimy. Tady potom máte tady ten displej, že víte, že to je zapnuté, máte tady hromadu tlačítek. Tohle je na vyrovnávání kol, tady to tady není. Tady můžete zablikat, tady zapnete a vypnete světla a tady tyhle dva už nefungují. Jít i s větším terénem, ale ve sněhu fakt asi nedělejte. Je to fakt auto celkem pro začátečníky. Vím, jsou i takové ty na termu autíčka, ale to už není úplně nejvíce pro začátečníky. A tady tomuhle autu zrovna nechce. Je to dobré a já nevím. Udělat video, kde nebudu tolik kecat, ale stejně kecám. Takže vlastně půhledný obličej. A teď jsem si vzpomněla jednu věc. A to je to, že náš pan kameraman se odhalí až doma. Až doma. A každopádně lidi, teďka jdeme z krásného kopce a vidíte prostě auto totálně tverklou. Nenapadá strašně kníže. To kdyby tverkoval dolů. No nic. Ne, tverku dolů. Hej, ty jedeš a potom jedeš a to nejde tverkovat. Je to jako třeba nejde tverkovat. No tak to vůbec. Jinak tady to video, asi to bude... Jak jede nahoru. Bude to dělané je to celkem velké kopec a jede to úplně na pohodu. Protože vlastně týpek, co to s náma měl natáčet, tak teďka vlastně nemůže. Musíme ještě domluvit na datum tady toho 3. dílu s tady těma autama. Protože jsou fakt fascinující, zajímavé, jak to celé funguje. A prostě je to cool a krásné pružení to má. A teďka vlastně vidíte, jak to funguje i v terénu. No přesně. Jako teďka potom v herně vám můžeme ukázat, jak to jezdí. V podstatě v našem studiu, ale vlastně studio je doma, jak bych to řekl. A jinak, pokud byste se ptali, tak naše crew není jenom 3 lidi, jsou to 4 lidi. A každý má vlastně za něco a to vám nebudu prozrazovat moc jak. Vlastně víte, že jeden je kameraman, víte, že jeden jsem já. Jo, jinak tady máte krásnou zničenou budovu. Krásná zničená budova, jen tak. Jo, potom když tak, byste chtěli, tak napište do komentářů, jestli byste chtěli, abychom si třeba zahráli potom nějakou počítačovou hru, já nevím, třeba Among Us, nebo tak něco. Můžeme s tou udělat video, protože
nás baví a i hry, a i takovéto RC věci. Klidně můžu hrát Fortnite. No to nevím. To když tak Gartic Phone, pokud byste chtěli, to bychom mohli natočit klidně i sérii videí. Teďka to bude trošku těžší. Teďka bych už asi nejezdil, bo tu vlastně třeba jako tohle autíčko. To je takové trošku silnější motorková autíčka, které trošku dělají takový ram. No a každopádně bych vám... Jede! Dogo! No tak ty jsi úplně on tam spadl! No tak to je No každopádně jsem chtěla říct, pane kameraman, ať taky trošku míříš nejen na zem a také ukážeš tu krásnou krajinu. To je úplně krásná krajina budou. Zimní krásná krajina, tady sáček na zemi, bez jak minule naměřovat. Tady to je krása. A jinak dejte odběr i na můj druhý YouTube kanál, jmenuje se Word77 teda co? Už třeba 3krát sjel z té silnice skoro. Jo. To dobře vypočítat. Jo, už já ho skoro nevidím. Já jsem slepý, hoši. Ale za chvilku budeme. Takže potom, když tak můžeme natočit Gartic Phone, což určitě chci zkusit s klukama, protože bychom z toho mohli udělat klidně sérii. A nebo si potom můžeme hrát klidně Among Us a takové blbosti. Ne, že to bude nějak často, jo? Bude to občas, protože přece jenom máme kanál založený na RC autech a poslední dobou děláme strašně povídací videa. Prostě to nemá žádnou náplň a mě teďka nešlo zatočit. A je to každopádně úplně strašně super autíčko. Už fakt po několikáté ho vám strašně doporučuju. A pokud jste začátečník, vím, teďka to vzniká jenom od tady těch autíčkách ty videa. Ale nebojte se, bude vznikat více videí. Třeba pan kameraman říkal, že bude mít taky autíčko. Jo, budu mít, ale nevím kdy. Rozhodně potom si někdy koupíme. Bude i, těšte se na video s dronem. To taky bude dobré. Chystáme velké video s dronem. A pokaždé, co řeknu velké, tak se vždycky něco pokazí. No a taky budeme dělat video z lodí. A nebude jedno. Tak se máte na co těšit. Teď jsem vám dal takový spoiler do budoucnosti. A tady to video je takové povídací. A já vím, já jsem strašně umluvený. Mňau. Aha. No, tak jdeme teďka dovnitř, protože už nám je celkem zima. Tak jdeme. Tady to je pan kameraman a teďka hledám příklad. Jak se cítíte, pane? Když je furt zabludovaný, tak... Nejde mu vidět obličej. Ano, protože nejsme připraveni na hlavení úplně všech. Protože to je brzo a chtěli jsme taky udělat nějakou naplň. Ať se dokoukáte do toho videa a prosím, dejte like, použiju. Prosím, když bude tady, když tak bude 10 odběratelů, tak máme jeden speciál odběr. Jo, a když dosáhneme my 100 000 odběratelů nebo 10, tak budeme vděční. Tak já se odhalím a už nebudu zabudovaný. A taky já nakoupím asi 10 random autíček. Určitě budeme dělat ještě sérii. 10 autíček. 10 000! Přesně tak. Tak budeme dělat sérii z toho, že budeme kupovat random autíčka. A budeme testovat. Jo, tak bude to video o dronu a o lodích. Takže čau! Takže teďka už vám to musím říct, nebudu to tady psát. Jde odběr nebo tě sežere auto!